Představím tady jenom vlastně nějaké zase dílčí výstupy projektu Divland, který je další z těch velkých center, které jsou zaměřeny v tomhletom případě na krajinu a biodiverzitu. A byť to možná z toho názvu vyplývá prostě zaměření hlavně na tu biotu, nebo dejme tomu ty živé složky krajiny, tak naše provázání právě i na nějaké abiotické systémy, změny, ať třeba klimatu, ale i zrovna třeba geochemického složení nebo fungování ekosystému, vztahy, ale třeba i k nějakým antropogenním tlakům jsou tady v tom případě úplně zjevné. Mám vždycky takhle na začátku problém s tím rozjetím toho, už to funguje. Nebudu tady zase znovu opakovat nějaké dlouhé úvody k tomu, jak ten projekt je pojatý, v zásadě to je jako robustní výzkumné centrum, které je zaměřené teda jednak na řešení nějakých spíš dlouhodobých strategických úkolů, zejména v oblasti ochrany přírody, krajiny, monitoringu biodiverzity, ale potom nám tam vlastně padla celá řada celkem aktuálních úkolů, které zrovna třeba byly aktuální v ten moment, kdy se ta centra podávala, a nicméně teď třeba už zase před náma vystávají v rámci operativního výzkumu některé jiné úlohy. Ten projekt se tematicky rozpadá do 5 hlavních balíčků. Zabýváme se krajinou, fungováním lesních ekosystémů nebo agroekosystémů, biodiverzitou, takovou svéráznou skupinou je potom otázka spíš ohrožení biodiverzity z pohledu biologických invazí. A určitě jasné, že kdybych měl tady probrat byť jenom nějaké náznaky těch jednotlivých výsledků napříč všemi těmi pracovními skupinami, tak by se už zkrátka v tomto bloku na nikoho nedostalo. Proto se zaměřím na některé dílčí ukázky nebo výstupy z té pracovní skupiny Resilientní krajina, něco málo nového z lesních ekosystémů, kde to bude příjemný navázat právě na práci kolegu z WUMOPu, a potom jenom v případě funkční biodiverzity, tak abychom se dostali k těm živým organismům, zase něco málo tady z pracovního balíčku hodnocení habitatové diverzity a druhové diverzity. Ten balík pracovní skupiny Resilientní krajina vede kolegyně Katka Pixová z ČZU a já se zaměřím na skupinu nebo část témat, kde se zabýváme vyhodnocováním změn krajiny, dopadu na její fungování s využitím stávajících dat, což je vlastně takový velmi rychlý způsob pracovat už s celou řadou existujících dat, kdy jednoduše na těch existujících datech, ať už celoevropských, typu jednoduché databáze Cornell Land Cover, přes nějaké nově vytvářené národní databáze typu konsolidovaná vrstva ekosystému, až po nějaké naše vlastní dlouhodobé změny krajinného pokryvu, databáze Topolendius, vyhodnocujeme právě ty procesy změn, které se v těch daných časových horizontech odehrávaly. Specificky se potom věnujeme některým vybraným typům nějakých dynamických ekosystémů, jako jsou zemědělské ekosystémy, kdy využíváme třeba databázy ELPIS, ale zase jenom za nějaké omezené časové období. Takže na základě vlastně veškerých takových změnových dat, ať už se to týká právě dlouhodobého horizontu od 50. let minulého století do současnosti, anebo třeba omezeně v případě Cornell Land Cover, jako je tahle ta ukázka, nebo té databáze ELPIS se věnujeme zkrátka o poznání třeba kratším časovým horizontům, ale jsme schopni teda identifikovat jednak ty hlavní trendy změn, procesy, takzvané Land Cover Flows v podobě třeba suburbanizace, zatravňování, zalesňování a podobně. A tyto mají samozřejmě i nějaký projev v tom prostorovém uspořádání, měřeno různými krajinnými metrikami, které nám popisují právě zase ty trendy, dejme tomu nějaké unifikace, homogenizace toho krajinného uspořádání, a nebo naopak zvyšování heterogenity nebo třeba diverzity. Nás zajímá samozřejmě ten vztah, které procesy vedou vlastně k jakým změnám toho prostorového uspořádání. A celku nepřekvapivě třeba vidíme, že nové procesy nebo procesy typu třeba zalesňování nebo intenzifikace zemědělské výroby vedou vlastně právě k tomu vyhlazování nějaké jemné krajinné mozaiky spíš do toho unifikovaného
charakteru, to znamená zalesňování třeba nějakých jako nevýhodných zálivů, nebo jak to říct, zemědělské půdy, které se třeba hůře obhospodařují, skutečně vedou k tomu vlastně zjednodušování toho prostorového vzorce měřeno vlastně všemi možnými metrikami krajinné heterogenity a podobně. Tohle to se objevuje trošku už v méně jednoznačném duchu i v těch dlouhodobých trendech, kdy zkrátka třeba od 50. let minulého století ještě z procesy nějaké prostě jako scelování nebo dejme tomu kolektivizace toho zemědělského prostoru, tak se zkrátka nedá úplně jednoznačně říci, že tam třeba průměrné velikosti pozemků nebo délky okrajů rostly nebo klesaly v závislosti na těch procesích třeba zase zalesňování, intenzifikace nebo extenzifikace. My na základě teda nejen toho vlastně té kvalitativní změny, co se změnilo, jestli jsme třeba trvalé travní porosty zalesnili nebo ornou půdu zatravnili, ale i právě s využitím toho prostorového zrna vytváříme nějaké klasifikace, typologie krajiny, které se odlišují právě od toho, zda mluvíme třeba o nějaké jemné mozaice, byť zemědělských pozemků, anebo to je zkrátka ta unifikovaná krajina bez nějakých prostě drobných struktur v krajině. Právě ten důraz na ty zemědělské ekosystémy z hlediska zachycení nějaké struktury jejich změn v čase, zvlášť nakolik se nám třeba propisují některé i dotační tituly určené na zvýšení, dejme tomu biodiverzity nebo nějaké prostě heterogenity toho zemědělského prostoru, tak tomu směřuju tu letošní ukázku, kdy nad databázemi z LPIS z roku 2015-17, 21 a 23 hodnotíme právě nejen ty nejjednodušší ukazatele typu třeba velikost půdních bloků, zrovna v tom případě na orné půdě, ale i jejich celkovou heterogenitu ve smyslu třeba tady měřeno nějakým komplexem ukazatelů třeba hustoty okrajů, velikosti plošky, jejich vůbec počtem těch plošek v nějakém daném hodnotícím okolí. A na základě toho můžeme vymezit jakési zase třeba průměrná velikost plošky, jakési black spots, to znamená ta místa, kde tedy nejen, že tam jsou velké bloky třeba orné půdy nebo zemědělské díly půdních bloků podle té databáze LPIS, ale tyto mají ten unifikovaný charakter, nevidíme tam zkrátka žádné nějaké komplexní tvary těch pozemků a často jsou obklopeny vlastně téměř s těmi stejnými zase velkými půdními bloky o rozlohách třeba prostě 200-300 hektarů a podobně. Takže ty červené fleky typu Dolní Pojízeří, Poohří, některé části třeba Moravských úvalů, tak to jsou zkrátka ty nejproblematičtější oblasti z hlediska toho prostorového uspořádání zemědělské krajiny, ale celkem překvapivě se tam objevují třeba i velmi rozsáhlé oblasti trvalých travních porostů, kterým můžeme říkat asi zelená poušť, to jsou zase ty unifikované rozsáhlé plochy vlastně kultur, v tomto případě teda trvalých travních porostů. Opět i na základě těchto vlastně prostorových metrik se započtením teda té informace o nějaké diverzitě pěstovaných plodin můžeme dojít k nějaké základní typologii, klasifikaci, kdy jednoduše ta červená barva jsou zase ty nejproblematičtější pozemky v tomhletom ohledu, zatímco ty zelené jsou právě znakem té heterogenní krajiny s pestrou skladbou kultur, které se tam nacházejí s velmi vlastně mozaikovitým charakterem. My tuhle tu databázi vlastně primárně vázanou na ty jednotlivé pozemky LPIS, tak vztahujeme ještě k typologii farem, nebo jak to říci, kdy vlastně kolega Tomáš Václavík z Olomoucké univerzity, který vlastně v rámci projektu BestMap otestovali na evropské úrovni klasifikaci různých hospodařících subjektů, tak vidíme, že v porovnání třeba s jinými státy u nás naprosto dominuje ta tmavě modrá barva, což je P1L, to znamená vlastně celkem na jako jednorázovou jednoduchou produkci zaměřený velký podniky. A když protneme tuhletu informaci
právě s tím charakterem toho obhospodařovaného území, tak zase z toho vychází nějaký zajímavý pattern. Tím se dost lišíme právě, ale zase možná to je nepřekvapivá informace od těch ostatních okolních států, které byly taky součástí toho projektu BestMap, ze kterého jsme tu metodiku převzali. My v tomhletom celém komplexním balíčku směřujeme k návrhu indikátoru pro hodnocení stavu, dynamiky a vývoje krajiny, který bychom měli v letošním roce odevzdat, ale teď tady ukazuju nějaké drobné ukázky, takže se můžete těšit na ty výstupy vlastně na konci letošního roku, respektive budou publikovaný na začátku roku dalšího. Další téma ještě, kterému se vlastně nevyhýbáme v tomhletom té pracovní skupině Resilientní krajina, je hodnocení krajiny sídel, kdy opět zvlášť s vlastně závazky, které vyplývají ze už zmiňovaného Nature Restoration Law, se po nás chce mnohem detailnější sledování ukazatelů městské zeleně, její dostupnosti, jak vidíme třeba tady na tom případě, a i vývoji v čase. Na tom pracuje tým pod vedením kolegyně Evy Sojkové v našem ústavu a nově se do něj zapojili právě kolegové, tady bývalí kolegové z Cénie, kteří se přesunuli k nám a vlastně ještě na základě práce, kterou řešili v rámci Cénie, tak aplikovali tyhle ty natrénované postupy klasifikace zeleně v těch našich modelových sídlech. Nedávno jsme s tím vlastně se to konzultovali s kolegy z Ministerstva životního prostředí, tak aby to, co nejlépe jsme napasovali právě na ty očekávané indikátory, které budeme muset reportovat vlastně, co by členský stát. Ještě třetí téma, který jsem pravda zmiňoval i loni, ale teprve vlastně na konci roku nebo začátku letošního roku se jí podařilo dotáhnout do publikovaného výstupu, je hodnocení historických struktur v krajině, které tu asi nepřečtete, prostě ty specifické svérázné typy využívání krajiny, ale co je zajímavou návaznou částí, je hodnocení biodiverzity právě těchto vybraných částí krajiny, kdy sledujeme, že často ty dlouhodobě intenzivně kultivovaný nebo obhospodařovaný krajiny, pokud vykazují právě tu jemnou krajinnou mozaiku, tak patří mezi velmi prostě pestrý, ceněný krajiny i mezi biology. Další pracovní skupinou, kde jenom tedy krátce zmíním velmi zajímavý výsledek, který zase navazuje, by se dalo říci, že vlastně využívá podobné metody, které tu byly představeny v případě půd, je vlastně modelování zásob těch klíčových prvků vlastně primárně v lesních půdách, ale jak se jmenuje ten balíček, biogeochemická odezva lesních ekosystémů, kdy sledujeme vlastně nějakou jasnou odezvu přírůstu dřevin na klima, přičemž je to samozřejmě druhově specifický, tak právě s využitím zase modelování, prediktivního modelování vlastně na sebe kolegové, ten tým jako sedí hlavně na České geologické službě a ty ostatní organizace tam přispívají spíše datově, tak vlastně vrstvením těch hlavních prediktorů jsou modelovány nějaké klíčové ukazatele jako pH, ale zásoby, já nevím, vápníku, vlastně vidím všechny tady ty prvky, abych to nezdržoval jejich výčtem, v nadložním humusovém horizontu, v té nejsvrchnější vrstvě a potom v hloubce 30 až 80 cm. A opět jsou zde využívána vlastně ta nejlepší možná data, já si zapamatuju tu zkratku BET, nebo špatný netopír zjednodušeně, kdy opět data z vlastně z jednotlivých půdních sond, které by byly napříč republikou takhle pořízeny, tak jsou na základě vlastně těch dat je ta predikovaná hodnota posuzována s těmi reálně naměřenými hodnotami a jak vidíme tady na těchto grafech, tak nám to vlastně krásně sedí. Nás nezajímá jenom prostě prosté vyhodnocení těchto hodnot, ale klíčový je právě ten vztah těch
vlastně kritických prvků pro fungování ekosystému, zejména teda těch lesních i právě v souvislosti s dalšími třeba stresy, které souvisí se suchem, vůbec s klimatickou změnou. Tyhle ty data teda zatím nemáme publikované na našem geoportálu, funguje to právě na platformě Google Earth Engine a teď hledáme cestu vlastně zveřejnění těchto výstupů. V letošním roce by měl být vlastně dotažen další takový dílčí milník, ve kterém budou tyhle ty výstupy představeny. Tak, abych se dostali ale i teda k těm živým organismům, kde vlastně, který z velké části je náš projekt také, nebo na které je taky zaměřen, tak tady představím něco málo zase z pracovní skupiny Funkční biodiverzita, kde se vlastně v takovým syntetizujícím balíku věnujeme opět prediktivnímu modelování biodiverzity, o tom jsem tady mluvil, myslím, předloni, ale my neustále vlastně obhospodařujeme, vylepšujeme náš set prediktorů biodiverzity, kdy vedle těch klasických abiotických gradientů posuzujeme i charakteristiky právě využívání krajiny, ukazatele třeba struktury krajiny, charakteru lesních ekosystémů, kdy se nám podařilo vytěžit data úhulu a s využitím zase už kolegů z DPZ týmu zpracováváme různý vegetační indexy a tím vlastně obohacujeme zase tu naši databázi, které říkáme biomod.cz do podoby vlastně uceleného takového setu proměnných, které vlastně nám pomáhají predikovat tu zachycenou biodiverzitu i do míst, kde to mapovací úsilí je relativně malé. Tady to je třeba ukázka hodnocení habitatové diverzity na základě nějakých indexů spektrální variability. Tyhle ty mapičky, které navazujeme už teda na proběhlý jiný projekt TACHR, prostředí pro život, kdy jsme vlastně na základě jenom nějakého zachyceného výskytu predikovali tu nejvyšší možnou biodiverzitu na základě vztahu teda výskytu těch konkrétních druhů k tomu setu prediktorů, tak vlastně zase můžeme v jejich syntézou dospět k nějakému klastrování biodiverzity logicky na území, která prostě jsou vázány třeba na nějaký mokřadní ekosystémy, vertikálně členitý nebo nějaký prostě abioticky pestrý území, třeba sopečný oblasti, zařízlý údolí, krasy a podobně, rozsáhlý celky třeba lesních ekosystémů, kdy tím tou kvalitou je už vlastně samotná ta územní celistvost, až po tu na tom opačném spektru nám pak leží to, čemu já s oblibou říkám, ty agrární polopouště, respektive nějaká prostě taková běžnější krajina vrchovinných systémů. A my vlastně v těchto rámcích, v těchto klastrech vyhodnocujeme ty klasické trendy změn a porovnáváme tu zachycenou biodiverzitu díky databázi ENDOP, kterou provozuje AOPK, která je taky partnerem projektu, s těmi našimi modely a pozorujeme, že třeba v některých těch územích máme zkrátka výrazně podhodnocen, anebo naopak lehce nadhodnocen ten odhadovaný počet druhů napříč taxonomickými skupinami, které tam sledujeme. Když se totiž podíváme trošku v hrubším prostorovém patternu nebo v takovémhle gridu na vlastně naše mapovací úsilí, tak vidíme třeba na příkladu ptáků, že zkrátka jsou tu celkem jasné nějaké třeba hotspoty biodiverzity, kde bylo krávy, kolik druhů ptáků zachyceno. Ale když to protneme s mapou ještě přímých pozorování, tak vidíme vlastně v celku zase nepřekvapivě, kde zkrátka se mihne jakékoliv peří, tak tady v Praze a okolí ho prostě 6, 7, 10 ornitologů zachytí. Známé jsou tam třeba ty lokality častých exkurzí, prostě třeba studentů na, já nevím, lednickém areálu v okolí Českých Budějovic a podobně. Takže vlastně ta naše informace o reálné biodiverzitě je zkreslena tím počtem pozorování. A právě metodou, nedá se to asi úplně česky říct, rarefakce, my modelujeme, odhadujeme, kde zkrátka máme
krajiny, kde, nebo části území, kde ta naše informace vlastně o té reálné biodiverzitě je vlastně velmi zkreslená nebo podhodnocená tím, že vlastně to území velmi málo monitorujeme. Někdy ty území jsou celkem jasný, třeba tady zbytky nějaký rybniční soustavy na Pardubicku a podobně, ale třeba území, já nevím, Blatensko, Nářsko a podobně, to jsou opravdu jako velmi zachovalý, pestrý krajiny, kde to množství druhů, které tam zachytíme, vlastně je podmíněno tím nízkým počtem návštěv nebo mapování, které se tam provozují. Naproti tomu třeba tady nějaké ty centrální části Šumavy, kde si každý ornitolog, prostě zaměstnanec parku, rád udělá tu čárku nějakého pozorování, tak tam naopak vlastně jakýkoliv druh se tam kdy vyskytne, už i tím, že jsou to třeba biodiverzitně chudší části krajiny, tak zkrátka každý takový druh je tam zachycen. A právě pomocí těchto metod, ať už třeba tady zpracováno nad ptáky, možná ještě dramatičtější ten rozdíl je pak nad motýly, zase kdy porovnáme rozdíl mezi počtem druhů, počtem pozorování a vyhodnotíme jej tou metodou rarefakce, tak vlastně zjišťujeme tu disproporci mezi intenzitou monitoringu a vlastně zachycenou biodiverzitou. A právě tyhle ty podklady nám umožňují vlastně lépe, nebo respektive kolegům z agentury, lépe zacílit monitoring těch zvlášť klíčových nebo ohrožených skupin živočichů a směřovat tam třeba i další opatření. Takže to budíš jenom ve zkratce letem světem rychle napříč aspoň několika tematickými balíčky v našem projektu.